Dobré dopoledne, děkuji za slovo. Pod obrázkem jaderného reaktoru, který trochu vybuchuje, se ku podivu schovávají datová úložiště a já vám o nich řeknu, proč budujeme Národní datové úložiště pro vědu a výzkum, jaké jsou hlavní výhody úložišť, která stavíme, jaké jsou jejich typické příklady použití a také jaké máme plány rozvoje infrastruktury a služeb. Proč máme vůbec úložiště v infrastruktuře? Uživatelé rádi drží data na vlastním zařízení. To má takový drobný problém, že příliš často narážíte na skříně různě po katedrách, kde mají CDčka, pak se diví, že ta CDčka nejdou přečíst a podobně. Používají se nevhodná média, chybí systematická péče. My jsme přesvědčeni o tom, že je daleko lépe data uchovávat v živém systému, o který se někdo permanentně stará. Další výhodou úložiště je také konsolidace zdrojů, protože tím, že pořídíte rozumně velké národní úložiště pro vědecká data, tak můžete pořídit zařízení dostatečné velikosti, které bude spravované specializovaným týmem a které také bude umožňovat snadno sdílet data mezi skupinami uživatelů z různých institucí. Naším cílem je dlouhodobě uchovávat data, která si k nám někdo uloží. Je potřeba ale říct, že to uchovávání zajišťujeme pouze na úrovni binárních dat, jenom na úrovni bitstreamu, protože my typicky nerozumíme odborné povaze dat, nevíme, co je to za data, která k nám někdo uložil, víme jenom, že jsou to soubory nebo objekty a nemůžeme proto rozhodovat ani o tom, jestli je třeba není potřeba převést do novějšího formátu nebo jestli je smysluplné je dále archivovat. Takže neděláme to plné LTP, Long Term Preservation, v tom knihovnickém smyslu, kde u toho máte všechny procesy, které jsou spojeny i s tím, že se rozhodujete, co je s daty potřeba udělat. Ale samozřejmě uchovávání bitstreamu je nezbytným a základním předpokladem pro to, abyste jakékoliv dlouhodobé uchovávání dat mohli dělat. Dělá se to tak, že máme v systému další kopie, že máme geografické repliky, ty systémy jsou vnitřně redundantní, máme v nich mechanismy kontrolních součtů a podobně, ale to kurátorství samotné, to rozhodování o tom, co se s daty má stát, je vždycky role uživatelské skupiny. Z organizačně právního pohledu je potřeba poznamenat, že je to služba, která je provozovaná v rámci komunity. Velmi dobře víte, že CESNET je vlastně univerzitami a akademií věd. Data uživatelů u nás patří zásadně uživatelům a úložiště jsou na území České republiky. Srovnejte si to s provozními podmínkami komerčních poskytovatelů, zejména těch, kteří vám poskytují nějaké základní služby zdarma. Tam se dost často stane, že svá data tomu poskytovateli v podstatě dáváte k neomezenému použití. Teď už se dostáváme k tomu, jaké služby v infrastruktuře máme. Začneme od té úplně nejjednodušší, která v podstatě data příliš dlouho neukládá, aby to bylo trochu pestřejší, a to je služba pro jednorázové zasílání souboru. Provozujeme službu FileSender, která je webová pro jednorázový přenos souborů, v závorce je velkých, můžete je použít samozřejmě i pro malé, ale pro malinký soubor to nemá smysl, ten pošlete mailem. Přispíváme také k vývoji tady toho nástroje, najdete na slajdu adresu, kde se ten systém nachází. Musí platit, že alespoň jedna strana komunikace musí být oprávněný uživatel infrastruktury, to znamená, že se autentizuje federací a oprávněný uživatel prostě nahraje do toho webového rozhraní soubor a někomu pošle oznámení, kde si ten soubor má stáhnout. Případně můžete někomu poslat pozvánku, kam může nahrát soubor, který potom si vy můžete stáhnout. Jestli chcete se podívat i na testovací verzi, provozujeme i testovací verzi tohoto systému. Pokud hledáte způsob, jak synchronizovat data mezi svými počítači a mezi svými mobilními zařízeními a zároveň chcete mít dostupná přes web a chcete je s někým sdílet, to je takové typické zadání, a přitom platí omezující podmínka, že ta data nejsou příliš velká, což prakticky znamená, že se vejdete rozumně do limitů nebo nepatrně přes limity, o kterých budu za chvilinku mluvit, tak se vám bude hodit služba OnCloud, kterou provozujeme. Je to cloudové úložiště se synchronizací souborů, má to klienty pro osobní počítače, pro mobilní zařízení, pro v podstatě všechny platformy, má to webové rozhraní, data se synchronizují přes úložiště a na úložišti je jedna z jejich kopií. Na počítači máte ta data lokálně, na mobilní zařízení, když přijdete a použijete toho klienta, tak on je začne stahovat on demand. Data můžete sdílet buď to konkrétnímu uživateli toho systému, nebo tomu, komu pošlete odkaz. A zaregistrovat se můžete federací identit na adrese oncloud.cz. Standardní limit v této službě máme
100 GB na jednoho uživatele. Pokud někdo provozuje třeba laboratoř a má tam větší data pro nějakou skupinku, tak se vždycky dokážeme domluvit na tom, že se tam dá dát více. Jenom vám ukážu, že to je jedna z nejpopulárnějších služeb pro individuální uživatele, které u nás provozujeme. Toto je graf nárůstu počtu uživatelů od doby, kdy jsme ten systém spustili. Vidíte, že krásně stabilně narůstá, teďka je na nějakých zhruba 10 500 individuálních uživatelů. Jaké jsou klasické možnosti využití datových úložišť? Vždycky mluvím o následujících scénářích. Jednak je to scénář zálohování, kdy uživatelé mají svá data primárně u sebe. Na úložiště odkládají zálohu dat pro případ, že by jim primární úložiště selhalo. A buď to zálohují jednotlivé stroje, nebo zálohují nějakým agregovaným způsobem v modelech, že IT oddělení zálohuje celou katedru, nebo máte někoho v laboratoři, kde se stará o zálohování vašich laboratorních stanic a podobně. Další ze scénářů, který docela nahrává k použití úložiště archivace. Archivací nazýváme stav, kdy uživatelé na úložiště odkládají cenná primární data, to znamená, jsou to data, která už nemají u sebe, jsou to data, která nepoužívají příliš často, nemají sami prostředky na to, aby je uchovávali dlouhodobě a nechtějí je ještě vyhodit, nebo spíše jsou to data trvalé hodnoty. Jsou tady běžné dva scénáře, buď to individuální přístup koncových uživatelů, že každý uživatel, který k těm datům přistupuje, tak má přístup přímo, nebo scénář, který nazýváme laboratorní archivář, že máte někoho opět, kdo se stará o data a drží archivy vaší laboratoře, což v principu nemusí být nikdy špatný nápad. Dalším klasickým scénářem je sdílení dat, kdy máte distribuovaný tým, který společně potřebuje pracovat nad většími objemy dat, případně nějakým kontrolovaným způsobem zveřejňovat, pak typicky na úložiště přistupují přímo koncoví uživatelé. A pak je můj nejoblíbenější scénář něco jiného. Pokud máte nějaký námět na využití datových úložišť, tak se za námi přijďte domluvit, přijďte se poradit, protože jsme připraveni to, co technicky dává smysl a je realizovatelné, tak vám jsme schopni s tímto pomoct. Ty scénáře, o kterých jsem mluvil na poslední dvou slajdech, to znamená zálohy, archivace, sdílení dat a něco jiného, co si vymyslíte, ty jsou typicky realizovány přístupem buď to k souborovému systému nebo k objektovému úložišti, s tím, že na úložištích provozujeme sadu obvyklých přístupových protokolů, dostanete se tam pro nástroje, jako je NFS verze 4, jako je Rsync, SCP a podobně. Provozujeme sadu hierarchických úložišť, to znamená, to jsou úložiště, která část dat, která jsou v nich uložena, odkládají na vypínatelné disky nebo pásky. Jejich celková kapacita je zhruba 22 000 terabajtů. Je to infrastruktura, která se blíží teď konci své životnosti a postupně ji obnovujeme, takže v současnosti se instaluje dalších 17 000 terabajtů jenom archivní kapacity, nepočítám do toho jenom ta disková pole, která slouží jako cache k té páskové knihovně. Tato infrastruktura je plně integrována do národní infrastruktury. Pokud máte účet v metacentru, tak stejnými přístupovými údaji jako do metacentra se přihlásíte k datovým úložištím, pokud k ním rovnou máte přístup. Je tady potřeba také říct jednu novinku. No tohle je v podstatě až pocuť, to byla moje standardní přednáška, rychlá varianta číslo 3. Máme tady jednu drobnou novinku. Od ledna začnou platit nová provozní pravidla na úložištích, která mají hlavně zabránit situaci, kdy se úložiště zaplňovala starými zálohami a my jsme měli vážný problém přesvědčit uživatele, že ty zálohy také mají rotovat. Takže vznikla myšlenka, že data rozdělíme na dva typy, na archivy, což je v podstatě stejné, jak to funguje dosud, že limitujete objem dat na úložištích tím, kolik tam uživatelé mohou uložit. A na zálohy, které nejsou limitované objemem dat, ale dobou uložení. Pokud k nám někdo bude zálohovat, tak ta data u nás může mít nejvýše jeden rok, pak ho začneme upozorňovat, že už ty zálohy měl dávno zarotovat. A poté máme v provozních pravidlech napsáno, že takové zálohy můžeme smazat. Samozřejmě
uživatel předtím dostane řadu upozornění a samozřejmě je to také v situaci, kdy jsme se s tím uživatelem jasně domluvili, že jeho data jsou typu záloh, aby v tom nevznikl jakýkoliv zmatek. A na těch úložištích to bude jasně patrné, co jsou archivy a co jsou zálohy. Tento přístup bude platit na nových úložištích, jak jsem říkal, instalujeme 17 000 terabajtů v Ostravě, tak na tomto úložišti to začne platit a data na všech stávajících systémech, které zatím provozujeme, budeme považovat v podstatě doživotně, tedy do konce života, nikoli našeho, ale těch systémů, doufáme, že to přijde dřív, tak je budeme považovat za archiv. Kdybych měl říct nějaké obecné shrnutí, čeho chceme dosáhnout. My chceme spolupracovat se skupinami, které mají velká data, která taková data ukládají, která taková data zpracovávají. A od toho, že jsme dneska v podstatě monolitický poskytovatel datové kapacity, že provozujeme hierarchická datová úložiště, která není příliš snadné rozšířit, tak bychom se chtěli posunout trochu více ke scénáři, kdyby si i části infrastruktury mohli pořizovat uživatelé a mohli je do takové infrastruktury zapojovat. To dnes technologicky na těch hierarchických úložištích prakticky nejde. Takže bychom chtěli umět podpořit scénář typu, když přijde uživatelská skupina s tím, že by chtěli ukládat, řekněme, 500 terabajtů dat a chtěli by je mít pokud možno ve třech geografických replikách, tak abychom se s nimi byli schopni domlouvat na tom, aby si koupili trojnásobek této kapacity s tím, že data, která chtějí mít přímo u sebe, budou mít přímo u sebe a zbytek kapacity, který si pořídí, se zapojí do infrastruktury a použije se pro data někoho jiného. A my bychom provozovali infrastrukturu, která bude poskytovat jednak netriviální kapacitu na to, aby překryla dočasné potřeby uživatelů předtím, než si to zařízení vlastně koupí, na to, aby pokryla uživatele, kteří mají tak malé potřeby, že nestojí za to, aby si k tomu pořizovali vlastní úložiště a kamkoliv ho zapojovali a podobně. Takže to jsou zhruba naše dlouhodobé cíle. A musím si tady udělat také trochu reklamy, lomeno v podstatě výzvy, to jak to nazvat. Hledáme umístění pro další úložiště, takže pokud náhodou v této komunitě někdo disponuje serverovou, která by měla aspoň 30 kW napájení a chlazení, místa aspoň na 2 reky, lépe je samozřejmě o trochu více, a dosáhnete k páteři cestnetu a pro takovou serverovnu hledáte využití, tak tady já se hlásím, tak nás prosím kontaktujte. Protože se s vámi na tom budeme chtít domluvit. A to je v podstatě všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost. Tady máte kontakty na naše webové stránky, kde se dočtete detaily k našim službám a na uživatelskou podporu.